Huawei nebo Xiaomi měli nyní představit nové produkty. Kvůli úmrtí bývalého čínského prezidenta se konference nakonec odkládají, ale díky únikům třeba víme o nečekaných hodinkách od Huawei. Dále si posvítíme na odolná skla a telefon od Ilona Maska. Tak vítejte u UM MNews. Již zítra se měly představit nové hodinky od Huawei s unikátní funkcionalitou. Představení bylo nakonec odloženo, ale díky únikům víme, co se chystá. Na první pohled se jedná o poměrně běžné chytré hodinky, které byste si klidně spletli s modelem Watch 3. Pravá sranda se však skrývá pod displejem, který bude výklopný. A právě tam na vás čekají bezdrátová špuntová sluchátka. Ta se v hodinkách samozřejmě nejen přenáší, ale taky dobíjí. Upřímně jsem zvědavý, jakou výdrž na nabití nám tady Huawei slíbí, protože i přes tlustší tělo hodinek těžko nabídnou výrazně větší baterii, která navíc musí dobíjet dvě různá zařízení. A je to jak chce, na výsledek se opravdu těším. Pokud patříte mezi ty, kterým telefon často padá na zem, určitě bedlivě sledujete informace o využívání odolných skel displeje. Nejvíce využívány jsou přitom skla společnosti Corning s názvem Gorilla Glass a nyní přichází druhá generace jejich vlajkové řady Victus. Novinkou má být právě vyšší odolnost při pádech na tvrdé povrchy, jako je beton a asfalt. U prvního zmiňovaného Corning slibuje přežití spádů jednoho metru. Dále hovoří o vyvážené odolnosti proti pádům i škrábancům, což jde paradoxně často proti sobě kvůli konfliktu pružnosti v jednom případě a tvrdosti v druhém. Victus 2 by se měl objevit v prvních telefonech již na začátku příštího roku. Partnerem videa je mobil pohotovo se svojí revoluční službou, v rámci které si nový iPhone, Samsung nebo Xiaomi můžete pořídit klidně jen za 100 korun měsíčně. Více se rozvíte na mp.cz revoluce. A když už se bavíme o těch odolných sklech, pojďme se podívat na hodinky Apple Watch Ultra. Populární kanál Jerry Everything si je vzal na paškal a otestoval je spolu s hodinkami Samsung Galaxy Watch 5 a Garmin Fenix 7 Pro Sapphire Solar. Všechny tyto hodinky se chlubí safírovým sklem. A přestože dle testu skutečně všechna sklíčka jsou safírová, kvalitou se značně liší. Nejvyšší odolnosti dosahuje jednoznačně Garmin a hodinky od Apple se začínají škrábat o trochu dříve, než by měly. Samsung je na tom podobně jako Apple, i když se zdá, že jeho sklo ofous lepší, ale skutečně jenom ofous. Pokud si tak Apple Watch Ultra koupíte, určitě si dávejte pozor. Jsou sice odolnější než běžné sklo, ale zázraky rozhodně nečekejte. Kontroverzní Elon Musk nechodí pro fantastické výkřiky daleko a jeho Twitter účet je jich samozřejmě plný. Nově rozvířil debatu, když naznačil, že by mohl vytvořit vlastní telefon a to jako alternativu pro zařízení s Androidem i iOS. Apple totiž omezuje reklamu na Twitteru a Musk se údajně obává, že by Apple nebo Google mohli aplikaci Twitter, kterou on teďka vlastní, vykázat ze svých obchodů s aplikacemi. V takovém případě by prý zvažoval vývoj vlastního telefonu. Rovnou říkám, že k tomu pravděpodobně nedojde. Na druhou stranu bych byl vážně zvědavý, s čím by majitel Tesly přišel. Jak by podle vás vypadal telefon od Ilona Maska? Měl by vůbec šanci dohnat konkurenci v podobě Androidu a iOS? Je pravda, že Tesla taky dlouho spousta lidí nevěřila. Dejte nám vědět v komentářích a sledujte mobilenet.cz. V našich výběrech nejlepších zařízení jsme se přehoupli od telefonu k tabletům. A jinak by vás taky mohla zaujmout recenze na T-Phone Pro, nejlevnější telefon s bezdrátovým nabíjením na trhu. Tak díky a zase za týden ahoj.